Pátek 13. byl doslova černým pátkem pro 18-letého mladíka ze Žďárska. V alkoholovém opojení se rozhodl poprat s autobusovou zastávkou. Krátce po 22. hodině si policista projíždějící po ulici Novoměstská všimnul mladíka, který poškozoval zastávku hromadné dopravy. Údery rukou a kopy poškodil celkem 6 speciálně upravených skleněných tabulí, které tvoří stěny zastávky. Policista byl právě mimo službu. Na místo proto okamžitě přivolal své kolegy. Po hříšníkovi pátrali 4 hlídky policistů a strážníků. Dopaden byl krátce poté nedaleko zmíněné zastávky. Při dechové zkoušce mu policisté naměřili 1,18 promile alkoholu v dechu. Právní kvalifikace skutku se bude odvíjet od výše škody. V případě výtržnictví hrozí provinilci až 2 roky vězení. Škoda však dosud nebyla přesně stanovena. Odhad se pohybuje kolem 12 000 korun. My se připojíme jako město k trestnímu řízení s tím, že budeme požadovat náhradu škody. Podle policistů je to jeden z mála případů, kdy je pachatel výtržnictví dopaden. Ničení nepodlehla v minulém týdnu ve Žďáře nad Sázavou pouze zastávka hromadné dopravy, ale i dopravní značka. V sobotu 14. února byla poničena patka dopravního značení na křižovatce Chelčického a Jihlavské. Další obdobný případ se udál včera dopoledne na spojovací silnici za budovou soudu. Pachatelé činů nejsou známi. Ty systémy toho ukotvení jsou dva, ale v podstatě ta náročnost finanční je zhruba stejná, vyjde to kolem 1000. Ročně pak řeší odbor komunálních služeb velké množství takových případů. Na vině jsou vandalové i dopravní nehody. Zase úplně mizivé procento zjištěných pachatelů, takže to jde bohužel na vrub města. Jedním z případů, kdy je viník znám, je i semafor na křižovatce u Rybníčku. Cestou z biatlonu se německému servisnímu týmu smeknul návěs za autem a zastavil se až o semafor pro chodce. Sloupek, ampule, všechno to bylo zničené natolik, že musel být instalován kompletní nový stožár s ampulemi. Škoda na majetku se vyšplhala do výše 60 000 korun. Naštěstí tam zůstaly stále, byla přivolaná dopravka, takže je to jeden případ, kdy tu škodu budeme vymáhat. Město potažmo občané Žďáru nad Sázavou ročně za nepozorné řidiče a vandaly zaplatí 10 000 korun.